Ahojky, nazdárek, já všechny moc zdravím. Máme tady další videjko na téma vztahy. Zákon přitažlivosti a vztah. Můžu si do života přitáhnout partnera takového, jakýho chci, partnera, partnerku. Ono tady to téma trošku rozebereme víc do hloubky. Ano, můžu si podle zákonu přitažlivosti do života přitáhnout nějakého člověka. Můžu si zadat, jak chci, aby vypadal, můžu si zadat pocitově, jaký chci, aby byl, aby měl povahu, vlastnosti. A to vlastně začnu vysílat. Ono je i hodně důležitý si ty povahové vlastnosti, které my vlastně požadujeme od toho partnera, si třeba i sami v sobě srovnat. Takže pokud chceme, aby byl třeba, dejme tomu, věrnej, tak je dobrý si šáhnout do svědomí. Byli jsme i my vždycky věrní, jak to máme nastavený. Protože vlastně to, co my vysíláme do prostoru, to se nám vrací. Takže pokud často potkáváte partnery, kteří třeba, já nevím, opravdu fakt jako podvádí, nebo je tam třeba i nějaký násilí, je tam alkohol, je tam jakákoliv nesrovnanost, tak vlastně tím nechci říct třeba, když on je alkoholik, že vy jste taky alkoholici, ale je tam nějaký strach. Je tam nějaký strach, který vlastně spouští to, že ten člověk pije. Protože alkohol je třeba útěk z nějakého problému. A určitě nějakým způsobem vy tenhle strach taky nemáte zpracovaný, proto jste si přitáhli do života tohoto partnera. Takže je dobrý se podívat prvně na své minulý vztahy, co vám nesedělo, co vám vadilo, co třeba bylo i špatně pro vás úplně, a začít si ty témata i sami v sobě srovnávat postupně, abyste vlastně začali opravdu vysílat to, že chcete mít krásný vztah, naplněný vztah, vztah, který vám opravdu něco přináší v tom životě a nejenom vám bere. To je takový hodně základní princip, který mám pocit, že si hodně lidí neuvědomuje. Že vlastně, když to chci po tom druhým, je potřeba, abych já to měl srovnaný, protože když to nemám srovnaný, tak si zase do toho života přitáhnu někoho, kdo to nemá srovnaný, protože já ať chci nebo nechci, na té nevědomé úrovni to vysílám. A jak už jsme se bavili v minulém videjku, ale já to tady trošičku jenom shrnu, protože ne každý to třeba viděl, to minulý videjko, a naše mysl se mění na základní dvě, pak samozřejmě ještě na dalších, ale taková ta základní je na dvě, na vědomou a nevědomou. Vědomé máme zhruba, každý to má trošku jinak, dejme tomu průměr 5%, a 95% je nevědomé. A tady tyhle programy, ty strachy, to, jak automaticky jednáme, to je všechno v té nevědomé mysli. A aby jsme si fakt přitahovali do toho života, co doopravdy chceme, je potřeba si srovnat prvně v té vědomé, jak to chci, kde jsem třeba udělala chybu, nebo proč ten člověk byl takovej, jaký zrovna byl. A pak si začít v té nevědomé mysli přepisovat ty programy, vzorce, který nám to spouští. To je takový ten základní, takový to základní pojítko, co to vlastně celý, co dělá ten celek. A aby jsem se dostala k odpovědi na konkrétní osobu, na konkrétního člověka, jestli to jde manifestovat, ono jde manifestovat na vše svým způsobem, ale já osobně vždycky říkám za sebe, ne každý se mnou s tím samozřejmě bude souhlasit, protože já zase mám ráda tady ty věci na úrovni duše, na úrovni energie a na úrovni toho, aby i ta druhá duše to chtěla, abych ji jakoby v uvozovkách se říká neznásilňovala, jo. Ale ona pokud nechce, tak vlastně stejně to nefunguje. Tam jde o to, že paní mi konkrétně psala, že nějak ten kontakt je, pak zase není, že si nějakého člověka manifestuje, jo, a je to takový, a když náhodou ten kontakt je, ten člověk je nervózní, nebo je zase zlej, jo, je tam, není tam taková ta přirozenost, ta radost z toho kontaktu. Nebo z toho jsem to tak jako já vycítila, pochopila. Pokud se něco takového děje, moje doporučení je, že tenhle člověk nějakým způsobem, buď to není správný čas, není připravený, nebo není to ta správná duše zrovna pro ten vztah, který my chceme. Ideální je, pokud si chceme přivolat a přitáhnout do života partnera, který k nám sedí a k nám rezonuje, je nejlepší dělat to všeobecně. Dělat to ne na konkrétní osobu, ale dělat to opravdu
že si tam zadám, jak zhruba, jaký vlastnosti bych na toho člověka chtěla, co si přeju a to si manifestovat. Takovýho člověka si potom přitáhnu do života, protože je to přesně to, co já potřebuju, je to ten odraz, který já potřebuju. Pokud, co se týká vlastně i těch duší, pokud tam není ta rezonance, tak ano, toho člověka si můžeme přitáhnout do života tím, že budeme manifestovat, tím, že si ho budeme přitahovat, ale my s ním nemusíme být šťastní, protože tam třeba nemusí být úplně to, co my chceme. On může být ve skutečnosti jiný, než my si představujeme, než my chceme. Pokud si manifestujeme toho člověka a ten člověk nepřichází, tak jde taky o to, jakým způsobem ho manifestujeme a jestli vůbec jsme energeticky srovnaní. Jo? To je to právě, jestli vůbec rezonujeme s těma jeho pocitama, s těma jeho starýma vzorcama, který on tam má. Protože i on, i ten člověk něco vysílá do prostoru. I on něčím rezonuje. A i on něco si přitahuje. A je dobrý, pokud si třeba i někoho přitahujete, se podívat na jeho okolí. Co on má v okolí za lidi, jak vlastně on funguje, protože ve finále můžete zjistit, že ten člověk je vlastně úplně jiný, než vy chcete, než vy si vlastně představujete a než vy si manifestujete. Pokud by takový člověk i přišel do života, můžete spolu nějakou chvíli být, ale stejně tento člověk odchází, protože zjistíte, že spolu absolutně třeba nerezonujete. No, ony ty vztahy jsou hodně v tomhle, ono je to vlastně jednoduchý. Pokud nebudeme lpět a nebudeme chtít konkrétně jednoho člověka, tak si vždycky do toho života můžeme někoho přitáhnout, kdo nám bude rezonovat. Chápu to, taky jsem s tím samozřejmě prošla, taky jsem měla nějakou představu a chtěla jsem prostě člověka, ale potom jsem postupem času vlastně zjistila, že by to nerezonovalo. Nerezonovalo to, nefungovalo to, nešlo to. Jo, on měl absolutně jiný představy o životě než já. Takže to vlastně stejně skončil ten vztah. Takže tak. Ještě jedna věc, co se týká vztahu. Chtěla jsem říct, že na zemi, ve vesmíru, cokoliv, co chcete, si dokážete přitáhnout. Kromě jedné věci. Živé bytosti. Živá bytost má sama svoje rozhodování, ona má tu svou duši a ona má právo se rozhodnout, co je pro ní dobrý a co ne. Proto, když budete si chtít přitáhnout novou práci, auto, hojnost, peníze, já nevím, nový dům, cokoliv, tak to si můžete zmanifestovat perfektně, možná i okamžitě, pokud tam nemáte nějaký starý bloky. A krásně to funguje. Ale pokud budete manifestovat na nějakého konkrétního člověka, vždycky je to s tím, že to nemusí být, protože nechci nikoho samozřejmě zrazovat, nechci, aby se tam hnedka začala manifestovat, ale tak ono to stejně možná nevyjde. Pokud chcete někoho konkrétního, dělejte to v lásce. Dělejte to v lásce a dělejte to v tom, aby i on měl možnost. Přitahujte si ho stylem, ráda bych tě měla nebo měl vedle sebe v životě, ale pokud to s tebou nerezonuje, pokud to s tvou duší a tvá duše to nechce, tak to tak nechci. Tak mi přijde někdo jiný. Dejte i tomu druhému svobodnou volbu pro to, aby se rozhodl, jestli chce nebo nechce. Protože každá živá bytost má právo volby. A to si myslím, že je základ, který by se měl dodržovat. Samozřejmě. Ne každý se mnou třeba v tomhle bude úplně souhlasit, protože znám aj takový názory, že prostě si to přitáhnout a prostě jde to, samozřejmě jde to, ale jak jsem už říkala, já to beru trošku jinak. Beru to na úrovni duše a beru to, že i ten druhý, i ta druhá polovina má svobodnou volbu se rozhodnout, jestli chce nebo nechce, nebo i chce zůstat, chce odejít. To je úplně to stejné, jako když jsme ve vztahu a přijde ten druhý partner, že chce skončit. Ať už si třeba někoho našel, anebo ne, ale že chce skončit, že mu to nevyhovuje. Tak vždycky je dobrý, ano, bolí to toho dotyčního, který se to dozví, že jo, a který třeba toho člověka miluje a chce s ním být. Ale pokud někoho opravdu miluju,
tak nejsilnější, co já mu můžu říct, je, že má naprostou svobodu a že má svobodnou volbu. A pokud to tak opravdu cítí a chce, tak mu dávám tu volnost a dávám mu volbu, rozhodnutí se sám, protože je ta svobodná bytost a on to právo na to má. Tohle ke vztahům tak nějak, co jsem chtěla říct, to důležitý samozřejmě. Kdybyste zase měli nějakou otázku, určitě mi napište, já ho velice ráda takhle přes videjko zodpovím. Já jenom se ještě trošku, jestli jsem ještě něco chtěla říct, nebo je to vše. Asi je to teďka vše. Cítím, že jsem řekla, co jsem potřebovala říct. Jinak teda, kdo nevíte, kdo mě neznáte, tohle je můj Atošek, ateliér, kousek od Brna. Malá dědinka, můžete přijet buď osobně, anebo mám e-shop, takže i ze Slovenska, z České republice si bez problémů můžete objednávat. Pokud se díváte i kdekoliv jinde, není problém, i se domlouvám, že vždycky něco posílám. Do Anglie, do Austrálie se už něco posílalo, do Německa se něco posílalo, všude možně, takže není problém. Na duhovatami.cz. Mějte krásný dny, užívejte si, když je zrovna sluníčko, užívejte si prostě kdykoliv, úžasný dny a mějte se. Ahoj, čauky!